Dobrý den, jmenuji se Michála Pihrtová a jsem lektorkou němčiny v jazykovce Perfect Word. Moc vás vítám u svého dalšího německého videa, ve kterém se dnes společně podíváme na německé slovo, která se nám velmi často plete. Konkrétně se podíváme na dvě slova, slovička bald a früh, které mají v češtině ale stejný překlad. Tato dvě slova bald a früh překládáme do češtiny jako brzy. A v tom je ten kámen úrazu, protože pak si nejsme přesně jistí, které to slovo použít pro jaký kontext. Takže dneska se podíváme na několik příkladových vět a vysvětlíme si ten význam obou těch slov a řekneme si, kdy je tedy správně použít. Pojďme na to, začneme slovíčkem bald. Přečteme si první příkladovou větu. Ich komme bald nach Hause. Ich komme bald nach Hause znamená, přijdu brzy domů. A druhá věta. Bald fahren wir in Urlaub. Bald fahren wir in Urlaub znamená brzy pojedeme na dovolenou. Tak význam toho slovička brzy, toho bald, je takový, kdy něco se stane od teďka brzy do budoucna. Můžeme si to také překládat jako za chvíli v některých situacích. Například zde, ich komme bald nach Hause, bychom také mohli říct, přijdu za chvíli domů. Jsou to tedy vždy situace, kdy od teď něco se stane brzy, za chviličku v budoucnu. To je tedy význam toho slova bald. Teď pojďme mrknout na to slovo früh. Zase si přečteme příkladové věty. Niemand steht gern früh auf. Niemand steht gern früh auf znamená, nikdo nevstává rád brzy. Zde tedy to slovo früh znamená brzy, brzy ráno, v nějakých časných hodinách. To je tedy první význam toho slovička früh, jako máme tady nakresleno. V rámci toho dne, když máme ráno a večer, tak früh znamená brzy po ránu, v časných hodinách. To je tedy toto. Nikdo nevstává brzy rád. Například v 6 hodin nebo v 5 hodin ráno. A druhá věta. Warum gehst du heute so früh ins Bett? Warum gehst du heute so früh ins Bett? Znamená, proč jdeš dnes tak brzy do postele? A zde to früh opět znamená v časných hodinách, ale nikoli ráno, ale před nějakým okamžikem, před tím, než bychom třeba očekávali, nebo než je typické. Můžeme si třeba říci, že ta daná osoba chodí obvykle spát ve 22 hodin večer a dnes jde třeba už v 8 ve 20 hodin. A pro nás, nebo pro toho člověka, je to tedy brzy, je to dřív, než bychom očekávali, nebo než bylo obvyklé, proto tedy použijeme to früh. Früh tedy znamená, že se to děje před nějakým obvyklým nebo očekávaným časem. Takže proč jdeš dnes tak brzy do postele a chceme tím říct, že jde dřív, než je pro něj obvyklé. Tak, toť vše. A není to vlastně vůbec tak jednoduché, když se na to člověk podívá z toho správného úhlu pohledu, takže si to pojďme tady ještě jednou shrnout. Slovíčko bald znamená brzy a použijeme ho vždy tehdy, když se něco děje od teď za nějakou chvíli, brzy do budoucna. Takže například, ich komme bald nach Hause, brzy přijdu domů, nebo bald fahren wir in Urlaub, brzy pojedeme na dovolenou. A slovičko früh znamená brzy, buď to myšleno jako časně, někdy po ránu, v brzkých hodinách. Takže například niemand steht gern früh auf, nikdo nerad vstává brzy. A nebo ho můžeme použít také brzy pro nějaký bod, pro nějaký čas, kdy se děje dřív, než bychom očekávali nebo než je obvyklé. Takže například warum gehst du heute so früh ins Bett? Proč jdeš dnes tak brzy do postele? Je to tedy před nějakým okamžikem očekávaným nebo obvyklým. Tak, to je ode mě pro dnešek všechno. Moc držím palce, ať se vám daří tato slova správně používat. Věřím, že teď už dokážete o něco lépe rozlišit ty situace, kdy je vhodné bald a kdy je vhodné früh. Přeji vám tedy mnoho úspěchů s němčinou a těším se u některého ze svých dalších videí.